Takže ahoj lidi, konečně vás už můžu pozdravit. Vítám vás u nového videa. Dneska to je opět vlogisek, ale weekly vlogisek, že jo, celý týden vám budu natáčet. No, dnes máme pondělí. Ráno jste mohli vidět, že jsme... Kurňa, něco mi leze po noze. Ráno jste mohli vidět, že jsme jeli do Lysy. S tím, že teďkon asi měsíc budu krmit koně. Ráno a večer. Takže jsem tam jela. Něco mám nenatočila, bohužel. Nestíhala jsem. S tím, že jsem ji nakrmila, dala vodu, vykydala, dala slámu a vzadu boxy, který zavírám, tak tam mají i seno. Ale ty vepředu tři ne. To pochopíte až zítra. To vám všechno vysvětlím. Myslím, že teď jedu, pak jsem já mimochodem výlet se školou do Prahy. To jsem vám taky nenatáčela, bylo mi to takový blbý. Zítra do školy nejdu, ráno jedu na krmit opět koně. Pak jdeme z baru odjezdit Kejpy. Mimochodem po dlouhý době uvidíte baru. Tam teď poslední dva týden začala zase jezdit. Takže já se po dvou nebo po třech měsících uvidíte. S tím, že jdeme na svalovky, beru GoPro, takže snad něco natočím. Doufám, po případě natočím i něco na telefon, ale já doufám, že to GoPro bude fungovat. A už jsem skoro na brigádě, takže rychle jedu, mám půl hodiny zpoždění, takže super. Takže jsem přijela. A první tady beru Scarletku, tamhle je Koko, ale ta bohužel zůstává tady, protože je taková asi nemocná, unavená, takže beru jen Scarletku. Scarletku mám hotovou, s tím, že teď to vepředu zaplítat nebudu, tak jsem ji udělala copánky. A tady se mi dělala copánek. Takže nádherná, krásná, tady ten trošku stojí, a to nevadí, to nevadí. Hit. No jo, Janek. Takže. Takže teďkon aktuálně... Tady se Scarlett, s tím, že jdeme ven, ale jdeme ven úplně jako z areálu. Takže se Scarlett aktuálně už jsme zpátky v... A, už běží. Scarlett! Lejzík už dostal papinkat a aktuálně jsem ho sem vypustila. Mám ohlávku pro Zuzu a jdu pro Zuzanku. S tím, že tohle zvířátko chodí za mnou. Takže už jsme tady se Zuzankou venku 36 minut, skoro 37. A máme ujetý, aha, tak tady zatím ještě dám kilometry. Tak kilometry vám ještě neukážu, bohužel. A...
Zuzu. Mahni krašaveš. Já mám aktuálně nějak tak jako trošku dojezdinu, nechala jsem asi čtvrt hoďky, jsem se jenom pusel a cvalil na kruhu, takže v podstatě jako nic skoro nedělal, jen jsem chtěla, aby šel pomalu a aby cvalil, trošku mi kluzl zadníma jednou, protože nacval na špatnou. Dřív, než jsem to stihla opravit, tak mi uklouz. Ale to nevadím. S tím, že teď už jde v klidu domů vykrkovat, protože je spocené, já si to obejdu nějak víc. A tak. Aktuálně už jsem zavřela koně, jdu tohle vyvíst a tam mají krmení, takže jedu a krmen. A mám hrozně málo procent, takže jen tak jako v rychlosti vám říkám, co se děje zítra. Mám toho natočím víc, ale já tady bohužel nemám svou napíčku. Takže tak. Takže čusí busík, jsme ve výběhu brzkou. Veze mi krmení, abych mohla zavlogískovat, klasika. A člověk si tak jako přijde, jak jejpí na venu. Venku. My máme debilní zavírání, tam táta dáváme pneumatiku a ono to jako trochu asi otevřela. Aktuálně dáváme vodičku a dali jsme papu. Tady Bajuška jde se mazit s Biskytem s tím, že byla docentu a Biskyta jsme pustili. Betty a Kipinu jsme nekrmili, protože ty jedou ven za chvíli. A Latiku, ty tam ještě zůstaň, ty to ještě nemáš sežraný. Fuj, jdi pryč s tím čumákem. Takže koníky máme nasedlené. Bára teda ještě sedla. S tím, že za chvíli pojedeme. Já si vezmu helmu, převlíkneme se a vyrážíme a mám hroznou rýmu. Jo, hele, to se dá. Dá se to, jo. Jo, hele, krátky úplně nemám. Jo, máš to akorát. Jdi mi. Počkej, GoPro. Ano, to je dračice. Už to je pak po dlouhý době, kde jsem. Jo, to je po třech měsících. Já bych tam šla, ale já nevím, jak bude. Víš, teplo, vedro. Šéfíci. To je naše tempo. Já mám rád na písky. Už ne. Tomhle se říká stylové drbáníčko. Nezapíchni ho. Jedeme. Brm, brm. Co? Lagisek! Lagisek! O pár hodin později, mezi tím, co já si dala šlofíček do 2 hodin, tak jsme na kolech se vykoupat. Protože je nám vedro. A proč být doma celý odpoledne, že? Mohla jsem spát v klidu. Já taky. Ale proč prostě? Když, hele, tam tudy, ne? Tam tudy, ale... Ne, tam tudy. No tak jedem. Takže jsme na výletě. Na tripíku. A tripíku. Jo. Aktuálně jsme se převlíkli. A byli jsme se vykoupat a teď jedem domů. Takže jsme tu hodinu cestu, hodinu tady a hodinu zpátky. Možná rychleji, budeme rychlí. Pojedeme. Budeme rychlíci. Kopeček.
ta žlutá mu sekne. Holeň dozadu. Tak, zkus pracovník. Musíš pobízet, ale držet zároveň. Takže dobré ráno, dneska je středa. Tak už jsem ve výběhu s tím, že jdu krve kejpinu jako první, protože to má tady nahoře. To dát. Kejpina? Pojď ty šklebidlo. Hele. Běž. Už jsem se tě lekla, jdi. Ty mě kousneš. Pust mě tam, šup. Běž. Tak. Pojď ty kupat. Pojď do tvýho kemlíčku. Ty jedinej chudáku nemáš zlaté. Lajtiku. Ach, si papej. Tak, to je jedna. To je druhá. Ještě malinko. Tak. Tento pádě o kybíničku tam dáme. Tak. Jej. A ty máš tamhle vzadu. No tak to vám nenatočím, protože ono máš tamhle. Tak, teď aktuálně si tady vezmu takhle dva kyblíčky a naleju jim vodu z těchto dvou sudů. S tím, že ta voda je z Hadice a nalejváme je takhle do barelu, kdyby náhodou měli žízeň, tak ať se i napiju z barelu. Pochodem, jako mají tady ještě jako kýbl s vodou, ale kdyby náhodou jim to nevystačilo při těch velkých vedrech, tak tady mají ty barely a jsou hezky ve stínu, je tu krásná zeminka. Pan biskyt venku. Takže už jsme ve výběhu s tím, že Bára čistí kejpinku. Já si šla do zádu pro sluchátka. Jdeme je vyčistit a jdeme ven. Doby povolený otěže a ono je tu úplně zlatý. Necítím nohy, ale to nevadí. Teď se při dostihovém sedle je to ještě horší. Osvěžující koupel. Mimochodem máme nový uvazoviště, takhle. Uvazoviště. Ne. Takže pak. Aktuálně je čtvrtek, je 4.41 a
Já dávám krmín do sedlovny. Jdu si pro koně. Přijela jsem z kůla. A aktuálně pojedu ven s letíkem. Dobře. Nevím, hoď. Lodíček. Máme tu pojišťovnu. Kamu zkusíme na zítra. Máváme? To tam máva. Takže milová, přeštěnám tohle, tady něco. Tady začíná, tady je nějaká pokračování. Tak přeštěj. Je začátek někde. Čekaj, první, tady dáme úvod, jo? Evangelia. Je potřeba začít s nástupem. Světa Evangelia Vit Materia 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 Matriat. Udělat nějaký hezký výhraz. Tak, přesně tak. Takže, dneska máme pátek, já vám zapomněla nějak tak jako uvíst ráno. Ale vlastně celý den jsem dělala úplný hovno. Já to řeknu narovnu, dělala jsem úplný hovno. Ráno jsem se na nějak jako připravila, to jsme měli vysvědčení. Pak jsem byla teda u babičky. A jsem byla vlastně doteď s tím, že si teďko hezky kráčem toho k tatínkovi. Vezmu krmení a jedem do výběhu.
takže pak, že tady se s váma loučím u weekly vlogu. Je takový docela zmatený, jo. A jak vám to vysvětlila, co jsem vlastně dělala o víkendu, protože jsem nenatáčela skoro vůbec, mám asi 2-3 videa z toho, tak jsem byla na brigádě. A v sobotu jsem tam, myslím, byla na koních. Si nejsem jistá, ale myslím si, že jo. A v neděli jsem tam pak jakože nic nedělala. A jsem tam jenom byla. Nějak tak s tím, že už jako jsme normálně v provozu, tak jsem se tam bavila s lidma. Takže se tady s váma loučím. Mějte se krásně, doufám, že toho sestříhám v blízké době. Mějte se krásně, užívejte si života a pa pa.